Cože? Říkal tady někdo prachy? Tadá! Čau, es lidi! Já jsem Aty a mám na vás jednu otázku. Co uvidíte, když se podíváte nahoru nad video? No tak, koukni, co tam je? Honem, koukni se tam! Vem si na to třeba brejle, mě to je jedno, ale podívej se, co tam je nahoře? Co tam vidíš, vole? Nic! Přesně tak. Před pár měsíci má totiž YouTube přesunul názvy videí pod video. Tím teda nechci nějak jako machrovat, že vím něco, co vy ne. Ale chci se dostat k tomu, abyste se koukli dolů pod video. Co tam je? Kdo mi to řekne? Ne. Kdo zná tu odpověď? Ano, ano, je tam název videa. Děláš to pro prachy. Jo, myslím si, že spoustě z vás, každému, kdo tady teďkon sedí, úplně každému, je úplně jasný, o čem bude tohleto video. O děvkách, o kurvách, pardon, o lehkých dívkách. To nebude, ne, ne, nebude. Takže to mi chceš říct, že jsem si ty sexy boratky bral úplně zbytečně? Jo, bral jsi se zbytečně, úchyle. Vůbec nevím, kde se to vzalo. Ty víš? Já ne. Ale najednou, všude tady vokolo, na všechny pozemšťany a lidské bytosti, včetně psů a kočiček, snesla myšlenka, ten hnusný názor, že jakmile je něco nebo někdo komerční, hned to musí být špatný. Fuj! Děláš to pro prachy! Ruším odběr! Jsi hnusnej komerčák! Ruším odběr! Nikdy bych do tebe neřekl, že dokážeš takhle klesnout a za videa dostávat prachy! Ruším odběr! Ruším odběr! Dislike a ruším odběr! Cože? Co to je za keci? Od kdy máte tenhle ten debilní názor? Od rodičů? Od maminky? Strýčka? Babičky? Kdo vám to řekl? Víte vůbec, co znamená slovo komerční? Pokud je něco komerční, znamená, že osoba za prováděnou činnost dostává lováky. O co jde? Vždyť lidi jsou chudí. Ale řekněte mi jednu věc, co má tohleto společného s obsahem videa? Jestli člověk za to dostane zaplaceno, nebo nedostane. Ten obsah to přece nemusí vůbec ovlivnit. Obsah pořád může být buď dobrý, anebo špatný. Já to nechápu. Na tom se přece vůbec nic nemění do háje. Ale teď mě dobře poslouchejte. Skoro každý z toho má dneska prachy. Se koukněte na ty videa, ne? Pokud není přímo ve videu nějaký product placement, tak se koukněte u kolika videí vám vyskakuje taková ta reklama, taková ta dole vyskakovací. A teď ne, že budeš brečet. A myslíš si jako, že špičky světového YouTube, jako jsou třeba Ray William Johnson, Smosh, nebo třeba PewDiePie, to dělají pro prachy? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že to dělají jenom pro nás, pro fanoušky. To jako vážně? Vy jste tak krásně naivní. Pochybuju, že PewDiePie je celý den zavřený někde v sámošce, v Kauflandu a sedí u kasy. How's it going, man? My name and welcome to... Drž pec a markuj. Myslíte si, že by měli tolik času na tvorbu tolika videí? Fakt? Fakt si to myslíte? Ne? No tak vidíte. A kde si myslíte, že dostávají prachy? Možná vám teď řeknu takovou novinku. YouTube je živý. Je to jejich povolání. A pokud chceme, aby nás něco živilo, musíme z toho mít prachy. Takže pokud tě má živit YouTube, dělají to pro prachy. Ale zároveň to dělají pro fanoušky. A to jako jde? Jo, teď tyhle ty dvě věci se nevylučujou. Autory baví dělat videa pro fanoušky a dostávají za to zaplaceno. No a fanoušci sledují videa, který je baví. Tak kde je problém? Nikde. No a přesně tohle to chci tímhletím videem říct. Ty jako divák neřeš, kolik autor vydělává. Na čem vydělává? A jakým způsobem? Ne. Ty jako divák bys měl hlavně řešit, zda ti video baví nebo nebaví. Protože to je přesně to, o co nám autorům jde. Pobavit vás. No a pokud autorovi o tohle to nejde, pokud se na videích pouze vydělávat prachy a diváci jsou mu u zadku, tak jeho videa budou stát za prd a vydělá tak akorát velký hovno. Tak takovýhle autor se nikdy pořádně neuživí touhle činností. Nebo jo? Co myslíte? Napište mi to dolů do komentářů. Pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte mě podpořit palcem nahoru, po případě sdílením. Pokud vás zajímá, kdy, kde a jak si uprdnu, můžete sledovat můj Twitter nebo Facebook. Odkazy najdete dole v popise videa. No a než se s váma rozloučím, chtěl bych vás pozvat na můj vedlejší kanál, který vznikl z mého bývalého hlavního kanálu, Aty Vlog. Stačí kliknout sem a já se s váma loučím. Mějte se a čau.